co by si budoucí manželé počali bez křesťanské předmanželské přípravy. Otec Pavol, který pochází z bigotního Slovenska, je navíc zaručený odborník na tématiku manželství. Tak v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Všetkých vás srdečne vítam na našom neformálnom kurze predmanželské prípravy. A teším sa, že sme sa tu zišli v naozaj tak hojnom počte. Zvlášť srdečne vítam medzi nami pána starostu Gottwalda aj s jeho manželkou Haničkou. Vítajte. Pavole. No. Ja nejsem ako starosta, ja som tady ako... Tak, teda, abyste si nemysleli, že my, katolici, jsme nějaký suchári. Mám pro vás připravenou aj jednu hádanku. Víte, aký je rozdíl mezi katolickým farárom a vianočným stromčekom? No? Nikto? Ani pán starosta? Tak já vám to teda povím. Žiadny. Lebo obaja nosia gule len na ozdobu. No. A s týmto vtipným úvodom sa spája aj téma našej prvej predmanželskej prípravy. A je ňou predmanželská čistota. Čo je to? Predmanželská čistota. Ako náš najvyšší chápe požiadavku, že budúci manželia by mali pred svadbou žiť v predmanželskej čistote. Kto nám to povie? Skúsite nám to povedať? Ty? No tak. No tak teda... Neformálne. Pardon, tak predmanželská čistota. Tak... Měli bychom se mít, že? Ruce, uši, zuby si čistit. A zejména před tou svatbou, abychom v tom kostele nesmrděli. No, správně. Správně. Umývanie je důležité. Ale náš nejvyšší má jinou čistotu na mysli. Trochu vám napovím. Jde o sexuální čistotu. To je jednoduchý. Tak měli bychom se mít nejen před souloží, ale i po ní. No, no, my třeba tady s Maruškou se někdy společně koupeme ve vaně před souloží. Tedy jako zejména, když její rodiče nejsou doma, že Maruško? Ale vy jste úplně vedle. Předmanželská čistota přece není o žádném sprchování nebo mytí ve vaně. To je o tom, že před svatbou nebudete šoustat. No, jak se to řekne slušně, to je takové hezké slovo. Sloužit. No. No, správně, správně. Tak takúto čistotu má na mysli náš nejvyšší. Čistotu duchovnou i tělesnou. Že do manželstva by mali vstoupit panna a panec. Tak to není fér. Tak já budu mít svatbu v kostele a proto nemůžu souložit. No? A ten, co bude mít svatbu na radnici, tak souložit může. No, vysvětlete mi to. A tady za to ještě vyhodím 15 klacků? Můžete souložit. Samozřejmě, že můžete.
To, že sa nesmelo súložiť, to platilo kedysi dávno. Ešte za Ježiša. Oni sa nemohli poriadne umývať, lebo nemali tečúcu vodu. Tak preto tá požiadavka čistoty, že... Pochválen buď Ježiš.